Čau, já jsem Martin, tohle je Adam a dneska se společně podíváme na tyhle tenisky. Před 90. rokem byl vlastně Adidas v podstatě na pokraji bankrotu a tak se rozhodl přetáhnout designéra tenisky Air Jordan 1. Jeho jméno je Peter Moore a měl jediný úkol, vytáhnout je z bankrotu, navrhnout vlastně tenisky a oblečení, které budou funkční a budou fungovat, protože jsou funkční. A tím vlastně vznikla řada EQT. Takže vzniklo něco podobného jako řada Nike Air Trainer. Přičemž ten původní koncept vlastně měl za úkol to, že ta teniska bude pohodlná, funkční, bude vám sloužit ke každému sportu, bude to mít jednoduchý design, bude to prostě jednoduchý. Bude to prostě fungovat. Takže vlastně název Equipment chápejte jako řadu tenisek a nejenom jeden model. Vlastně v té původní řadě tenisek se vlastně poprvé objevil torsion systém, což znamená tohle ten plastový kousek v podrážce. A ten vlastně má na svědomí to, že můžete tou nohou hejbat takhle, dopředu, dozadu. Přední i zadní části vlastně odděleně. A nic se vám s nohou nestane. Zajímavá věc z historie, která se k tady tomu modelu váže, je, že vlastně před pádem berlínský zdi měli na západě tady ty tenisky, nebo aspoň adidasky, skoro všichni, a na východě to bylo hrozně nedostatkový zboží. Takže jsme vlastně na počátku resellingu v Evropě, kdy vlastně lidi z toho západního Berlína přeprodávali tenisky Adidas Micro Pacer, které byly vlastně první tenisky s počítačem. A sloužily tak jako předloha pro model NMD, neboli nomády, který má teď skoro každý. Takže tyhle ty tenisky přeprodávaly ze západního Berlína do toho východního, protože to byl nedostatkový zboží za ceny až $500. A vlastně stejný hype potom měla a řada Equipment. Posledních pár let Adidas tuhle řadu docela hypeuje a snaží se jí vrátit zpátky. Přidali tam i nějaký moderní technologie. Jako je například boostová podrážka, kterou vidíte tady, nebo třeba Prime Knit. Vlastně obecně staví na tom retro looku a takovým tom významu historický významu té tenisky, a tenhle ten rok vlastně vyšlo spoustu modelů i minulý rok, jako je Equipment Support Advanced 9317 a podobné modely. Tenhle rok Adidas vydalo kolekci Turbo Red, která se nese v bílých a červených barvách. Jsou to vlastně přesně opačné barvy na barevném spektru oproti těm retro původním zelený a černý. A aby Adidas tuhle řadu ještě víc vyhypoval, tak povolali Nicka Galloway, který stojí za vznikem Adidas Easy Boost, NMDček a co tam ještě bylo, Casa High Watt Y-Free. On vlastně vytvořil tuhleto tenisku, který se přezdívá Adidas Equipment 9317, jak už jsem zmiňoval, a vlastně jedná se o tenisku vůbec s největší porcí boostové podrážky, kterou Adidas vůbec kdy vytvořil. A boost se rovná pohodlí. To je pro dnešek všechno, dejte nám like, dejte nám odběr, napište nám do komentářů, co byste chtěli zase vidět v dalším díle a my se vidíme za 14 dní. Čau. A co bychom s tím mohli udělat? Boost.